Cesta do Santiago de Compostela, Lenka Vlasáková a Honza Dolanský, hosti dnešního klubu Rádia Junior. A tohle je cesta, která mě hodně zajímá. Kdy to vzniklo, kde to vzniklo a jak to vlastně dopadlo? Bylo. Dopadlo to dobře, když tady sedíte ve studiu Rádia Junior. Ale teď mě řekněte, to není jen tak, protože ta pouť vlastně... Ta se dá jít vlastně odkaďkoliv, to můžete vyrazit se dveří, protože mě to zajímá, tak jsem se na to koukal, je to několik tisíc kilometrů, těch cest je strašně moc, tak kde se zrodil nápad, že byste si mohli udělat takovýhle trip a hlavně to není jako záležitost na jeden den, ale minimálně na pár týdnů, co se týče plánování, příprav a potom samotné té cesty, tak jak to bylo? No ta příprava byla asi taková, že Lenka pak řekne, jak to vzniklo, ale ta příprava byla asi taková, že jsme si to museli fakt jako rok dopředu naplánovat a říct všude, kde jsme zaměstnaný, že v ten daný termín tady prostě nebudeme, protože to jako jinak udělat vůbec nejde. A teď spíš řekni, jak to vzniklo celý. A o jakém termínu se bavíme? O jakém časovém rozsahu? No, myslím, že 3 týdny my jsme si tam jako... Tři týdny jsme si vlastně rezervovali na tu cestu, což bylo vlastně ve finále dobře. Spíš nejdřív řekni, jak to začalo a pak řeknu, jak to... Jak to dopadlo? Ne, jak jsme si to naplánovali a co se pak vlastně stalo, že jo? No. Protože bylo vlastně dobře, že jsme si to naplánovali na takhle delší dobu, protože... No. No, ono to asi není úplně jednoduché, protože v létě je tam moc jako teplo, v zimě zase je tam hodně sněhu. No, a mezi tím vy hodně hrajete a točíte, takže to je takové, mě by spíš zajímalo, jako kde se zrodila ta myšlenka, kde ne, bylo ta to myšlenka, semínko. To bylo jako... asi tak, to je, bude to trošku sobecký, ale já jsem jako původně myslela, že to půjdu sama. Já jsem o tom dlouho přemýšlela, asi takový 4 nebo 5 let. Já jsem měla asi takovýhle oči. 4-5 let jsem pořád jako říkala, já bych chtěla prostě do Santiago. A když se blížily mý padesátiny, tak jsem si vlastně... 36. bude. Na 36. narozeniny, dobře. Když se blížily mý padesátiny, tak jsem si říkala, že vlastně nevím, co chci jako za dárky. A tohle mi přišlo jako takový ideální dárek, že by mi ta rodina, protože 4 děti a vlastně spousta práce a vlastně, že by mi darovala ten prostor, jako, jo? To šlo právě o ten prostor, ten čas. No a Honzík potom říkal, že by hrozně rád šel se mnou, což se mi vlastně jako zdálo krásný, takže jsme to vymysleli tak a poprosili jsme teda tu rodinu, jestli by jako byla ochotná a děti řekli, že jo, že se o sebe teda postarají. Ono to bylo zrovna takový, my jsme mysleli si termín, že to bude kolem těch mých narozenin, aby se to tak jako vlastně, to, že jako já jsem si to tak ideálně představovala, že v den mých narozenin já jako vyjdu, jo? Tak jsem si to představovala, jo? To dopadlo trošku jinak. Dopadlo to trošku jinak, ale taková byla jako prostě idea a tomu jsme to všechno přizpůsobili. No a celá ta rodina vlastně řekla, tak jo, pro nás jako vlastně dobrý. Jediná krizovka tam byla, že zrovna v tu chvíli Amalka dělala maturitu, tak to je vždycky takový krizovější moment, že jo, nebo náročný moment pro ty děti, ale nejstarší dítě se jako tenkrát nastěhovalo k nám se svým přítelem a že se postarají hlavně o toho Johana, který mu v tu chvíli bylo 11 a budou jako jim vařit a tak a maminku jsme tak jako salamovali. Takže to bylo vlastně jakoby dárek k mým padesátinám. To byl od mý rodiny a pro sebe jsem si to vlastně takhle udělala a Jeník řekl, že půjde se mnou a že tam máš možnost jako jít jako takovou hodně loukostovou jakoby, jako formu té cesty, to znamená, že spíš po těch ubytovnách, klášterech. A my jsme si řekli, že teda jako budeme chtít jako soukromí, takže jsme si přes Booking jako vždycky objednali nějaký hotýlek. Není to nic jako výjimečního, polovina lidí spí v těch ubytovnách a polovina lidí spí takhle, jo? Není to tak, jako, že by si člověk jako vymyslel něco jako nějaký nadstandard velký. Můžeš si vybrat. Jo? Dobře, takže už byla na světě ta myšlenka, už bylo i dovolení z rodiny. Bylo dovolení z rodiny a my jsme si dali sraz s naším kamarádem, o kterém jsme věděli, že to šlo 3x a s jeho dcerou. A
ten vlastně nám řekl, nepotřebujete nic, a my jsme řekli, nějaký speciální boty, on řekl, no já jsem došel v teniskách. No. Vařič a takový věci a vymýšleli jsme, co všechno potáhneme, on říkal, ne. Ne. 7 kilo maximálně 7 kilo. Na záda, jinak se z toho zblázníte a budete všechno někde nechávat, protože... A měl vlastně jako naprostou pravdu, protože třeba já jsem měla sebou 3 trička, jedno tričko jsem asi po 3 dnech jako vlastně fakt skutečně jako odevzdala jako a vlastně jsem ho nepotřebovala. Jo, že člověk opravdu na té cestě nepotřebuje vůbec nic, no. No, kreditní kartu teda, kreditní jako, kartu. Ta je jakoby dobrá. A to měl sebou Honzík a to byl ten dárek jako jeho pro mě, že měl sebou tu jako kreditní kartu, která se u nás tak jakoby vlastně jako starala. No počkat, a mě ještě zajímá ta věc, že když už jste si tady vymysleli a sjednali dovolení doma, že můžete tedy na několik týdnů odejít, tak těch cest je opravdu hodně. Můžete jít z domova, můžete jít odkudkoliv vlastně. Kde vznikl ten začátek, jak jste naplánovali cestu? My jsme naplánovali, viď? My jsme totiž jako, my jsme chtěli určitě, protože jsme byli asi před 5, před 6 lety, jsme cestovali po Portugalsku s karavanem a zjistili jsme, že Portugalsko jako se nám strašně, to je krásná země, jako prostě úplně neskutečná. A chtěli jsme vlastně jako jít podél toho oceánu. To jsme věděli úplně určitě, že chceme jít tu cestu, která vede jako nejblíž oceánu, což je portugalská cesta Costa, jako která jako pak je ještě portugalské cesty jsou jako vnitrozemím, ale my jsme chtěli jít vlastně tuhle cestu podél toho oceánu, která jako úplný začátek té cesty je někde za Lisabonem a my jsme se rozhodli, že půjdeme z Porta jako vlastně ohledem na čas, ale vlastně zároveň i na to, jako, jak jsme si jako věřili, že to ujdeme. No. Z Porta do Santiago, kolik je to kilometrů? 300 kilometrů, no. 300 kilometrů? No. To je asi jako z Prahy do Ostravy? No. Do Olomouce. No, do Olomouce, no. Dobře. To je tak daleko. No, jak dlouho jste to šli? Jako čistýho času. 12-13 dní? 12-13 dní? No. 13 dní jste šli 300 kilometrů? No. A to je docela dost, ne? No, vlastně v průměru jsme šli přes 20 kilometrů denně, že jo? No, určitě, no. Lenka Vlasáková, Honza Dolanský a cesta do Santiago de Compostela. Vy jste říkali před písničkou 300 kilometrů za 12 dní. To jste na to nějakým způsobem trénovali? No, my jsme se pokusili na to trénovat. Což spočívalo v tom, že jsme asi půl roku předtím si řekli, že budeme hodně chodit, aby jsme jako nezešíleli během té cesty. A chvilku nám to vydrželo, asi 14 dní, ne? Nebo... No, možná díl. Možná díl jsme chodili a pak, než jsme měli vlastně vít, tak jsme na to úplně jako zapomněli, nebo na to přestal být čas, protože ono, když chceš každý den ujít 20 kilometrů. Ne, já víš, jak to bylo? Víš, jak to bylo? My jsme totiž jako chodili vlastně, my jsme vždycky každý den ráno odvezli jako děti na vlak a šli jsme k nám do Klánovického lesa, tam jsme jako tak vlastně jako chodili. Bylo krásný, prostě náš les je úplně úžasný. No a pak si pamatuju úplně, byl únor a začala válka na Ukrajině. A vím, jak jsme ten den jako tam šli a pořád jsme si říkali, a můžeme vlastně vůbec jako odjet? Jo, to je pravda, to jsem bez zapomněl. Můžeme tady ty děti nechat jako vlastně samotný, no, protože ta cesta vlastně byla vlastně, jsme šli na konci dubna. Můžeme je nechat tady samotný, jako můžeme vlastně jako, na, jako vycestovat, na, vycestovat jako pryč. Mm-hmm. Jasně. Takže pak jsme vlastně na základě tohletoho váhání přestali chodit. Pak jsme se teda odváželi odjet, ale... Pak nám všichni řekli, odjeďte, bo je to úplně v pohodě, jako musíte, že jo? Protože my jsme i fakt ještě zvažovali, že tady zůstaneme, že se na to jako vykašleme, že tady jako, že prostě nepojedeme. Ale všichni nás přesvědčili právě přesně z té rodiny a řekli, jeďte, no. Takže my jsme jako vyjeli, no. Ale mělo to ještě krásnou jako věc, protože my když jsme vyjeli tím autem, protože my nelítáme ani jeden letadlem. My jsme původně mysleli, že tam poletíme třeba do Porta letadlem a tam odsaď půjdeme s těma baťohama a pak se zvrátíme na letiště a odletíme domů. Ale to ne. takže my jsme vyjeli vlastně autem a u Troyes, což je pod Paříží, takový malebný město, se nám rozbilo to Volvo, jo, to auto. A my jsme ho tam dali do servisu a nám řekli, že musí poslat nějaký součástky z Paříže a že tam musíme zůstat. A že nevědí, ať zavoláme, my jsme skončili kdy v úterý někdy, že ve čtvrtek možná to jako bude. A my jsme vlastně počítali s tím, že vůbec tu cestu nepůjdeme, že to bude třeba vypadat úplně jinak, že budeme jezdit po Francii a že se vlastně do toho Portugalska vůbec nedostaneme. No a tím pádem vlastně jsme ty moje narozeniny oslavili v tom Troa. Jo? Jak jsem říkala, že jsem původně jako chtěla se to vidět. Trošku nestihlo. No, ale vlastně, jak jsi už
už jsi pryč, už nejsi jako doma, už jsi jako vlastně jsme pochopili, že už tohle je součástí cesty. Jo? Protože my jsme se jako vydali, neletěli jsme tím letadlem, nebyl to jako rychlý přesun, ale vlastně jsme jeli autem, věděli jsme, že ta cesta jenom do toho porta nám bude trvat tak 3 dny. Takže tohle to, i to zdržení vlastně bylo už jako součástí cesty a musím říct, že městečko Troa je úplně nádherný. No to vlastně jako jsme jako ztroskotali nás v tom nejlepším městě, jaký mohlo být. To jsou opravdu kulisy 16. 17. století, tam by se dal točit D'Artagnan okamžitě jako ve všech ulicích. A jsou ty hrázděný domy. No, prostě krása. Takže my se tam tak jakoby spočinuli, oslavili moje narozeniny a myslím, že je dobrý, že to začalo ta cesta mít už ten svůj čas, protože na té cestě jako vám ten čas jako běží jinak a asi tohleto zastavení už první, který nás jako, kterýmu nás donutilo to auto, jako bylo správný, no. Bylo správný. No ono se píše, že ta cesta opravdu začíná, když člověk vyjde doma ze dveří a pak se tedy nějakým způsobem dostat do toho Santiago, akorát to není tak značené, jako to je potom ta oficiálnější cesta. Je dobře, tak. S autem to dopadlo dobře, dostali jste se do Portugalska, jak to bylo dál? No, to prostě si jedno ráno vezmeš na záda ten baťoch. No, zastavili jsme prostě u letiště, kde jsme to auto zaparkovali, vzali jsme ty baťohy, no a šli jsme. A vyrazili tam jsme se jako na letišti, jsme šli do informací, tam jsme se zeptali, kudy, oni řekli, tudy, a my jsme vyšli. Máš ještě takový jako kredicionál, takový bloček, takovou knížku, kde dostáváš ty razítka, jo, na různých těch zastávkách, všude vlastně po té cestě, můžeš kdykoliv zastavit a většinou v každé restauraci, na parkovišti nebo v nějakém informačním centru. Nebo v hotelu. Nebo dostaneš razítko a vlastně, když pak jdeš do toho Santiago, tak oni se ti podívají takhle do té knížečky a pak ti dají vlastně ten certifikát, že si tu cestu ušel. Jako. Nemusíš samozřejmě ten certifikát dostat, můžeš to jít jenom sám pro sebe, anebo můžeš mít vlastně jakoby takový potvrzení, že jsi to jakoby prošel, což není úplně jako podstatný a důležitý, ale je vtipný si dávat ty razítečka do té knížečky a sbírat je po té cestě. To by to jako zbavilo mě, že jsem říkal, kde jsou razítka, kde jsou razítka. A kde se schovávaly razítka? Jako ty byly na nějakých označených místech, jako v nějakých restauracích, vlastně nebo po té cestě vlastně. Jako přijdeš do restaurace přijdeš a řekneš, a oni řeknou, vy jste poutník, že jo, protože tam těch poutníků chodí fakt jako hrozně moc, že jo, ta cesta je prostě už dneska vlastně dost jako, bych řekl, provařena, že jí chodí jako spoustu lidí, takže oni zdraví tě lidi po cestě, že vidějí člověka s baťohem a vědí, že jde do Santiago. Máš, my jsme měli na zádech tu mušli. Máš tu mušli. To je taková svatojakubská mušle vlastně, jako je takový symbol jako toho, takže my jsme to měli takhle jako na baťohy takový označení, ale tu cestu tě jako provází vlastně jako ta svatojakubská mušle, jako to je takový to označení, takový, že buď to ta mušle, anebo žlutá šipka, jako podle toho dne. Ono je to taky svatojakubská pouť. Je to svatojakubská pouť, přesně tak. Když k ostatkům vlastně svatý jako svatýho Jakuba. No a když jste tady zaparkovali auto, vzali jste si batůžek, co jste v něm měli? Tedy když jste se domluvili, že vlastně vůbec nic nepotřebujete, což je docela odvážné. No. Hele, měli jsme, já ti řeknu, co jsem měla já. Já jsem měla 3 trička, 1 mikinu, pláštěnku jednu jsme měli, ale asi jednu dohromady, myslím. Myslím, že ne. Jedny kalhoty. Dlouhý, viď? Aha, dlouhý. Šaty, takový jako... Zavazí vlastně šaty sebou. No, takový sportovní, jo. Vlastně z Moiry šaty. A... Já jsem na tom byl dost podobně, ale ty šaty jsem neměl. A klobouk. Oblek nějaký jsem. Šaty jsem neměl, ale taky... Takový sportovní, jako ale vlastně bereš si fakt jenom jako jednu bundu proti větru, protože tam fouká u toho moře, nebo u toho oceánu. A pak potřebuješ 3 trička a 1 mikinu vlastně. Jedny dlouhý kalhoty, jedny krátký. No a jak jsou vůbec cesty značné? A žabky, to je velmi důležitá věc. No, jako podle toho tady vlastně jako v každém městě poznáš poutníky, protože všichni mají jako večer, jako když jdou na večeři, mají na sobě žabky, protože všichni větráme nohy. Přesně, to je první věc, že mají žabky a druhá věc je, že když se zvedají třeba na toaletu, tak se zvednout nemůžou. Tak se zvednout nemůžou. Tak jdou velmi pomalinku. No, to mě právě zajímá, jaký to je, protože ujít 300 km to je opravdu jako velká porce jako i pro trénovaného sportovce. Natož třeba, když člověk zapomene chodit do toho lesa a pak se jen tak vydá na cestu. Tak vy jste vyšli takhle s batůžkama plný humoru a odhodlání. No, ano, měli jste sebou třeba nějaké jako konzervy nebo něco, byste měli hlát nebo něco takového. Ne, nic, všechno prostě cestě, jste si řekli, že všechno bude. A bylo?
No, jako tam jeden z momentů, který nás tam jakoby naučil, jako. Jo, tam při té cestě vlastně jako, že, když jsme se vrátili, tak všichni říkají, tak co, jako máš pod, jako, že, jestli jako ses nějak duchovně jako proměnil, jo. A ty vlastně jako pochopíš, jako říkáš, já jsem to prostě jako ušel, že jo. A pak jako, když to bereš zpětně, tak zjistíš, že tam k nějakým změnám jako došlo. A tohle to třeba jako byl takový druhý nebo třetí den, takový krizový moment, že jsme prostě přešli restauraci, jo. S tím, že bude nějaká, protože Honzík měl tam jako v mapách, že bude nějaká za 2 kilometry. Ta za 2 kilometry nebyla, jo? A že následovalo 10 kilometrů eukalyptovým lesem, kde nebyla ani voda. A to vlastně při tomhletom vyčerpání jako nastane okamžitě krize. Takže my jsme se jako strašně zhádali. Takže jako jen dašel 50 metrů. To tak vážně. To bylo jediný moment. Ale jen dašel 50 metrů přede mnou, já 50 metrů za ním. Což je zase dobrý, že můžeš jít takhle jako dál. A vlastně jako myslím, že jako v duchu jsme tak jako na sebe tak jako vzájemně nadávali. Ale pak jsme pochopili jednu věc. A to se jako vlastně pak člověk do života může jako taky převíst okamžitě, že v momentě, kdy je ta příležitost, tak ji musíš okamžitě využít. A nesmíš spoléhat na to, že něco přijde jako potom, za chvíli. Že bude něco jiného, něco lepšího. Něco lepšího. No, to je jedno, co prostě... Když to je... Přesně tak. Takže my potom jako v momentě, kdy jsme viděli... Měli žízeň, hlad, viděli jsme to, tak jsme šli hned. A nebo jsme tam věděli, že třeba jako po 5 kilometrech potřebujeme si jako prostě dát třeba jako pití, kafe, nebo po 10, jako jo. Že jsme už pak jako vlastně za chviličku jako přijdeš na ten rytmus. Takže už jsme nikdy žádnou restauraci neminuli. jo. Že vlastně... Že se tohle, a tohle byl jeden z takových jakoby momentů, kdy se jakoby uvědomíš, co ti ta cesta jakoby přináší. Jo? Takže se člověk naučí jako teď a tady. Teď a tady. No, naučíš se prostě žít ten přítomný čas tam. Tam prostě vlastně jako řešíš. A vlastně se nevohlížíš taky, což je taky jako dobrý, že vlastně někdy si všimneš, že zastavíš u nějakýho pítka nebo u nějaký vody a teď vidíš, že tě někdo přejde. A takhle ti, a než se jako osvěžíš, napiješ se, tak vidíš, jak daleko ten člověk vlastně jako je, jak už vlastně jako, jaký kus cesty on už jako urazil. Jo. Z Čech přes Francii, Portugalsko až do Španělska a zase zpátky, tak tohle byla cesta k narozeninám Lenky Vlasákové a Honzy Dolanskýho. Tedy ty narozeniny měla Lenka. No, to jo. My jsme si povídali před písničkou o tom, že jste vyrazili plný optimismu, třetí den byla trošku krizovka, když jste nestihli se včas najíst. To. A pak trošku pak začaly bolet nohy ještě. No a jak to bylo, kde se jako ozvalo to, že člověk vlastně není zvyklý chodit, protože opravdu jít 300 kilometrů, to není prostě normální. No to není, ono právě nevíš, kdy to na tebe jako dolehne. Na mě to právě asi ten třetí nebo čtvrtý den, to je jedno. Nějak tak prostě, za prvý teda jsem udělal ty puchyře na těch nohách, takže, ale to jsme byli vybaveni, jsme měli všechny ty náplasti gelový a tak, to nebylo tak strašidelný, ale začal jsem dostávat křeče a začaly mě chytat vazy kolení, jo. A když mě přešli jako různý důchodci, pak už je různý brouci a berušky šly, byly rychlejší, tak já už jsem prostě jenom říkal, miláčku, ty budeš muset jít sama, já zde budu jezdit taxíkem. A pak se musíš trošku jako teda kousnout, členka řekla, že nepřipadá v úvahu, takže jdeme prostě. No a ty musíš prostě tu trošku, jako když by to bylo hodně vážný, tak bych asi nešel, ale jakože vlastně tu bolest trošku jako překonáš a prostě se zapřeš a jdeš. Kolik hodin denně jste byli na cestě? No, tak většinou jsme vyšli tak mezi 8. a 9. a tak kolem 4. a 5. jsme jako někam docházeli. Přicházeli, no. Takže celý den vlastně. Celý den. Takže pauzička na oběd, no, a jinak celý tak den. Jinak furt šlapat, no. No. A to ubytování, to jste měli dopředu domluvený? Nebo no, to jsme právě ze začátku dělali tu chybu, že jsem to třeba domluvil dopředu a pak jsem zjistil, když už jsme mi vůbec nemohli, třeba po 20 kilometrech, že to je ještě asi za 5,5 kiláku. A to bylo pro nás absolutně už jako třeba, to už seš jako s těma silama dost na štíru. Jo, takže pak jsme dělali to, že když jsme už někam docházeli, tak jsem hledal to ubytování přímo tam, v té lokalitě, kde jsme se zrovna nacházeli, což vlastně přes ten booking úplně skvěle jde. A byla někdy krize, že jste si ať jeden nebo druhý řekli a dost a já prostě dál nepůjdu? Ne, to ne. Takhle zle nebylo. Ne, takhle zle nebylo. Jako, je tam jako matoucí jedna věc, jo. Všichni lidi, co to jdou, tak ti řeknou, hele, tak 3-4 dny to bolí a pak to jako přejde. Jako, můžu říct, že nepřejde, jo. Ale
Zvykneš jako, si. Ale zvykneš si na to, že tě to bolí. No. My jsme došli domů ještě a ještě nás ty nohy bolely, jako jo. No mě třeba ještě týden potom, no, určitě. Že no. Jsem nemohl do schodu a ze schodu, no. Že jo. A všichni právě říkají, to přejde. A já pak jsem říkal třeba kamarádům, kteří to šli, říkám, nepřešlo, to prostě bolí, akorát si na to zvykneš. A oni říkají, aha, to je možná pravda. Že už tě to jako nezaskočí, no. jakoby ta bolest, no. Ale nebylo to tak, jako že by tě to bolelo nějak, jako že by to bylo ochromující, nebo my jsme tam jako potkávali různý lidi, že jo, potkáváš ty poutníky a oni skutečně jdou jako v různém stavu, tam jako jdou lidi, kteří jako fakt pajdají, jo, to se nám teda jako ale nestaví. Pak jsem potkal nějakého kanadského běžce, jako jo, který jo, to celý běžel, tu cestu. To běží, jo. Takže vlastně i to jde, jo. A jak je to náročná trasa, jako co se týče jako terénu? Terénu, no... Hele, strašně se to střídá. No, jako, občas nějaký kopeček je, jsou lesy, nějaký jsou, i kamenitý jsou trasy. Jsou někdy kamenitý trasy. Cesty, někdy jdeš prostě po silnici, jo, to Portugalsko hodně, když jdeš podal toho pobřeží, tak jdeš to po takový jako vlastně pak je i část trase, asfaltu a mě třeba přišel ten asfalt, ta silnice vlastně nejhorší, no, co jako může být, ale toho naštěstí není fakt mnoho, jo. Tohohle úseku. Ale vlastně pak, když jdeš do kopce z kopce někde jako lesem, tak je to mnohem příjemnější než po silnici. No a teď popište jako ty pocity, když už člověk se blíží, už má před sebou jako těch posledních pár kilometrů, možná metrů, a potom jako dojde na to náměstí. No je to takový smíšený, viď? Protože vlastně člověk vidí už z dálky tu katedrálu, když se stupuje z těch kopců a vlastně si trošku říkáš, že nechceš, aby to skončilo, protože to je jako skvělý ta pouť. A vlastně si říkáš, potřeba bych, aby to trvalo ještě 14 dní, bych ještě šel, jako. A zároveň teda pro mě to bylo jako, to byl tak krásný zážitek, když člověk jako přichází na to náměstí k té katedrále, tak opravdu ti jako vyheknou slzy do očí, jo. A jsi prostě jako ucíle, no. Je to prostě neskutečné. Je to jeden z nejdojemnějších momentů, co jsem jako kdy v životě zažila. A co se tam stalo? No prostě dojdeš tu pouť a jako vlastně si něco dokázal, seš nějak jako šťastnej, seš sám za sebe, seš na sebe pyšnej, si myslím i, že jsi to jako dal a to se vlastně nedá popsat, to musí každý vlastně jako zažít prostě, jo, to si musíš prostě projít tu cestu. Tam prostě jako zároveň jak nějaký, pro nás to bylo takový jakoby jako sklidnění, něco takového, ale zároveň za náma jako skákala americká skupinka, který jako vyhazovali hulky do vzduchu a výskali a objímali se a skákali jako po sobě. Každý to vnímá jakoby jinak. Je to absolutní euforie. Absolutní euforie, dojetí a začneš si tak vlastně jako skládat to, jako, co se vlastně jakoby stalo, no. A tam ještě potom je možný, jako jak Jeník říká, že to nechceš, aby to skončilo, jo, tak spousta lidí to dojde. A pak je ještě možnost jako vlastně od té katedrály jít jako vlastně jako úplně na cíp toho Španělska, jako tam ještě další poutní místo, takže spousta lidí, myslím, že zažije tuhle, zažije tuhle tu euforii a řekne si, já to jak skutečně nechci, aby to přestalo a dojde tam ještě, jako jo. Že ještě jako si dají dalších jako 100 kilometrů. Já jsem se ptal na ty pocity, protože po té cestě jako většinou člověk asi může zažít nějakou samotu a být sám, ale na tom náměstí už ne, tam už je přece jenom hodně těch poutníků, sejdou se tam prostě různé partičky, každá si to prožívá po svým. Tak je tam čas třeba i na nějaký jako dojetí a slzí. Jo, ono to náměstí je dost veliký, takže... Za prvý je dost veliký a je. Ale zároveň jako se nám tam stalo, že během té poutě jako potkáváš jako různý lidi a někdy jako třeba je dva dny nevidíš a pak je zase potkáš v nějakým jiném městě nebo na té cestě nebo některý lidi tě provázejí třeba 3 dny, jako že se potkáváte na různých vlastně jako těch jídlech a tak, nebo večer. A když si je pak potom potkal v tom Santiago, tak to bylo hrozně jako vlastně dojemný to spoluzdílení. Že ono třeba stačilo, oni seděli třeba 300 metrů od nás, jenom v nějaký kavárně, si pamatuju takový Američany, a jenom vlastně jako zvednou ruku a jenom ti zamávají. A ty víš, že si to s nima jako spolu prožil vlastně. I když si to šel sám, nešel si s nima, nepovídal si s nima ani, ale ta jako to spoluprožití jako té cesty tam jako je. Že už jsou nějakou součástí tvojí. A pak myslím ještě další věc, že když pak člověk vstoupí do té katedrály, tak to je teda jako něco tak neuvěřitelného. To je úžasný. No. To je úžasný. A navíc tam ještě vlastně hlásej ty jména, že těch poutníků. Že? Který jako ten den došli. No, tak teď jste mi vysvětlili nebo odpověděli i na otázku, proč chystáte další cestu do Santiago. Ale teď mě spíš řekněte, když už jste to jednou šli, tak teď už chápu, proč to chcete jít jako znovu. Ale kudy, jak, proč?
Nebo chcete jít stejnou cestu? No. Já myslím, že je úplně jedno, jak ta cesta, každá ta cesta je vlastně jako jiná, že jo? Takže i když půjdeš tu stejnou cestu, tak nikdy stejná nebude, že jo? Takže vlastně je to úplně jedno. Je jedno, odkud vyjdeš, hlavně, že vyjdeš. To je jako důležité. To je jedna věc a druhá, to jsem říkala i Honzíkovi, protože Honzík, jak tam měl tu krizi, tak mi říkal, tak jako půjdeš sama a pak mi řekl jednu větu, já ti to kazím. A já jsem říkala, a ty mě to nekazíš, jako. Jako ty máš teďka nějakou krizi a je to prostě součást tvý cesty, ta moje cesta, i když jsme tady spolu. Já ale jiná, já v tu chvíli jako to nejsem jako ty. Ty mě nic nekazíš, jako jo. Že každý vlastně, i když jsme šli vlastně spolu, tak my vlastně všechny fotky, které máme, tak já mám třeba, Honza jde přede mnou jako s Baťohem, anebo on má, jak já jdu před ním jako s Baťohem. My jsme nešli jako za ruku spolu a že bychom si celý dny povídali. To ne. Tam vlastně jako spoustu toho času jsme to strávili spolu, ale vlastně každý jsme si šli svojí cestu. No. Je to strašně jako, nevím, jestli se to dá jako takhle pojmenovat, ale je to taková specialitka tohle. Ale herecká dvojice o letních prázdninách nemá jenom tu možnost odpočívat a užívat si výletu, moře, ale také práce je nějaká, co v současné době děláte, Lenko? No tak já jsem zrovna včera měla poslední představení na Shakespeareovských slavnostech, hráli jsme Hamleta, hrajeme to už 7. rok, což jsme byli teda docela zaskočený, že to jako to představení se tak dlouho udrželo. Bylo to zase krásných jako 8 představení, tak se těším zase na příští rok, protože jsme se domluvili, že budeme hrát i příští rok, tak to je úžasný, takže třeba tohle. No a nebo točíme, natáčíme, já teďka natáčím s Jirkou Strachem, takovou inscenaci, kterou napsal pro Jiřinku Bohdalovou Marek Epstein. A je to pro ní, myslím, že úžasná jako zase příležitost nám ukázat, jako je skvělá a skvostná jako herečka. A já jsem moc šťastná, že můžu hrát její dceru, takže tomu se jaka věnuju. No. A co ty, Honzo? Tak já točím pořád vlastně Zlatou labuť. To je takový seriál na televizi Nova a tam tak nějak pořád jako funguju, tak doufám, že to ještě vydrží nějakou dobu. No a do toho všeho ještě, protože miluju nízkorozpočtový filmy a všechny filmy, kde nejsou vůbec žádný peníze, takže točím s Honzou Musilem jeho první vlastně celovečerní film, který má teď zatím pracovní název Ovce žerou první, takže to je takový film, který teďka jako dělám. Byli jsme v Santiagu, ale teď už jsme zase zpátky v Čechách, protože tady se plánuje zámecké léto v Křinci. Co to je? Hele, tak zámecké léto v Křinci je festival, který už je druhý ročník a my jsme jeho spolupořadatelé tady s Lenkou. A bude to od 25. do 27. srpna, to znamená víkend, pátek, sobota, neděle. A bude to strašně našlapaný. Budou tam, každý večer bude divadelní představení, divadla Verze, jednou to je Rozptýlení, Barcarole, pak to je Tři verze života a Úča musí pryč. No, to jsou večerní představení v pátek a v sobotu a v neděli. Pak to má spoustu doprovodného programu, kdy v sobotu je food festival, kde bude něco dobrýho na zub. No, přesně tak. Kde bude něco dobrýho na zub, bude tam spoustu pití, víno, pivo, pivovary tam budou. Petr Čtvrtníček tam bude s klobásama, Dvůr Seletice, který má fantastický maso, lokše od Zuzky, já nevím, spoustu krásných jako věcí, co se dají snít. Takže to je takový Tomáš jako rodinný festival. Tam bude mít koncert a Luzka Černíková tam bude mít vlastně jako pro děti program a různé skákací děti. Hra tam bude a malování na obliči, to bude probíhat jako v parku a Anička Slováčková tam bude mít koncert. Kapela Siluety, ta bude v neděli. Takže od pátku až do neděle, takhle je to jako víkendová akce. Taková víkendová akce. No. Vlastně předposlední víkend o prázdninách. Přesně je to tak. No, myslím, že to je poslední, ne? Nebo je to poslední. Nebo předposlední, jako je. No je to 25., takže je to poslední víkend. Pak už máme vlastně první zářijový. No a to se ještě asi nejde do školy, že jo. No, ale je to vlastně takhle. Ale ten program bude jako bohatý a myslím si, že to stojí za to. No. A my jsme vlastně loni jsme uspořádali první ročník a byla to taková
My jsme během toho covidu jako vlastně začali, tak vymysleli spoustu takových věcí, které jsme potom jako dotáhli do konce, což bylo hrozně dobrý. A to byla jedna z takových věcí, o kterých jsme dlouho přemýšleli, jak rozžít zámek tam u nás na té vesnici, jako kde máme chalupu a kde to milujeme. No a Evička Harapesová vlastně byla hrozně k tomu nakloněná. Což je majitelka toho zámku Harapesovi a vlastně spolu s ním a s naším... našima kamarádama z divadla Přesně. Verze jsme to jako uspořádali a ještě s Tomášem Novotným, který jako ano, jejich který... spolek jako zaštiťuje ten food festival a tak jsme vlastně tam uspořádali takovou akci, která se strašně chytla. Myslím, že jsme si to všichni Přesně užili, tak. i když nám jako pršelo, ale bylo to prostě hrozně... Myslím, že fantastický tým lidí se dal dohromady a že se vlastně takovýhle věci dají jako uspořádat. No. Takže vy jste skončili divadelní sezónu koncem června. Pak jste si vyjeli s divadlem Verze na prázdniny, abyste si odpočinuli od divadla. No a teď, když jste si tak jako trošku popracovali přes ty prázdniny, tak se zase dáte dohromady. Přesně tak, začnem sezónu tím, že budeme hrát u nás na zámku. No tak, ale to jsou ale hezké prázdniny, ne? Já myslím, že jo, jsme spokojení. Myslím, že byly dost rychlý teda ty prázdniny. No... Rychlý prázdniny jsou, protože ještě sem tam do toho vložíš nějaký závody, který ty jezdíš s bráchou v autech. No. Ale vy jste ještě vyrazili tyhle prázdniny na Formuli 1. Je to tak? To je pravda. No, protože my jsme milovníci Formule 1. Ano. Takže si jen tak jako zajedete podívat. No, jen tak ne úplně, ale jako řekli jsme si, že pojedeme a jeli jsme do Maďarska, no, na velkou cenu. Na velkou cenu. Hungaroring jsme se jeli podívat. Dobře, kromě Křineckého festivalu, kde vás holky a kluci a posluchači můžou vidět? No, můžou nás vidět v divadle Palas, že jo? Který hrajeme spolu v divadle U hasičů, představení Perfect Days. Pak mě můžou vidět ještě teda ve verzích, Alenku taky. V divadle Celetná. V Celetný. No. A kde by nás ještě mohli vidět? A pak třeba občas na ulici někde by nás mohli vidět. Klub Rádia Junior.